Dobrý den. Vítejme u dalšího setkání Soma, Cesty ke zdraví, Soníčka a Matuš. Soníčko, já tě zdravím, doufám, že se máš moc hezky. Mám se moc hezky, Matuši, taky tě zdravím. I naše diváky. My jsme se Soníčkou zavedli debatu nad otázkou, o čem by tenhle díl měl být. A přišlo nám, že bychom se mohli zabývat poněkud, jak je nazvat? Kontroverzní. Někdy kontroverzní, pro někoho nepřijatelné, pro někoho příliš abstraktní a zase pro někoho velmi reálné formy osobního rozvoje, jak jsem to propojil racionalisticky já, nicméně i tyhle zážitky mám. Neboli my se dneska chceme podívat na zub energiím a trochu i ezoterice vlastně. Soníčko, co tam je dál podle tvého vnímání? Ať to řeknu přesně. Nebo řekneme. Já nevím přesně, jestli bych chtěla pokračovat v nějakém teoretickém úvodu, ale napadlo mě, že bych mohla zmínit jednu svou zkušenost. Super. Která možná má naprosto reálné vysvětlení, ale v té době mi způsobila mnoho strachu. Tak já o tom povím a ty mi řekneš na to třeba svůj názor. Jak se to rozvine? Pojďme na to. Tak. Já jsem mnoho let žila prostě jako workaholik ve strachu, ze spoustou problémů a tak dále. A potom jsem zkoušela různé formy terapii a tak dál a zkusila jsem akupunkturu. A u té akupunktury asi při třetím setkání paní tvrdila, že mám nepropojené dráhy a zkusila, jako kdyby v pánvi byl nějaký blok, že ty energie moc přes pánev nešly. Tak to zkusila propojit a došlo k takovému nějakému elektrickému výboji, nevím, co to bylo, ona řekla, že se to jmenuje Tomský kop. Jsi tam? Já se omlouvám, tady jsem měl technický úkol. No a ten koňský kop, nebo jak se to jmenuje, vypadalo, jako kdyby mi pustil do těla někdo elektrošok, že se mi páteř prohlá do oblouku a možná se ta energie pospravovala prostě. Ale tady tím, jak se možná ty dráhy propojily, jak se možná začalo to proudit tam, kde to třeba dlouho neproudilo. Možná bych tady měla zmínit, že jsem byla na liposukci, takže tam mi hodně zničili energii, nebo vlastně i nervy, i lymfu, i všechno v oblasti noh a zadku. Takže možná i s tím, anebo i s dětstvím a tak dále. Prostě ten můj zadek, břicho byly takové jako neproudící a tady tímhle akupunkturním zásahem se to tam asi začalo prostě čistit. A já jsem od té doby začala mít strašně, strašně děsivé stavy. Měla jsem strach, že vidím duchy. Myslela jsem si, že se asi zblázním prostě. Přestala jsem chodit na tu akupunkturu, úplně jsem se izolovala asi na 3 měsíce. Měla jsem strach, že prostě asi jsem zešílela. Jedna paní mi říkala, že Pierre Lachaise říkal, že tak dlouho zametáme něco pod koberec, že potom to prostě už pod tím kobercem není místo, tak to začne jít ven. Tak možná
Možná to byly, možná jsem viděla duchy, nebo jsem jenom měla strach. Vypozorovala jsem, že to bylo většinou každý večer, byla zima, od 6 do 9, jako kdyby, myslím, že v tu dobu je aktivnější podle orgánových hodin, třeba dráha močového měchýře, potom večer srdce. Jako přes den to bylo OK a večer z jakéhosi důvodu od 6 já jsem se úplně příšerně bála. Jo, takže dá se říct, jako mohlo by to být i, že jsem viděla duchy, nebo měla jsem strach z duchu, nebo něco takového, ale bylo to strašné. No a potom jsem zrovna v té době našla toho léčitele pana Zindlera, který mě potom i učil pracovat s energií. A ten dělal to, že mi několikrát denně zavolal a posílal mi energii přes telefon. A nebo přes telefon jsme byli napojeni. A do 3 týdnů se to spravilo. Možná došlo k nějakému, jo, že jsem potřebovala nějakou obrovskou dotaci, abych se z toho všeho zpamatovala. A tak, takže vlastně pro mě to je taková zajímavá zkušenost, kdy jsem měla enormní strach, myslela jsem, že jsem se zbláznila a možná to mělo fyzicko-energetický důvod a při dodávce prostě té léčivé energie nebo prostě energie, která mi asi zjevně chyběla, tak se to začalo zlepšovat a do 3 týdnů to úplně přestalo, už jsem fungovala normálně a nikdy se to nevrátilo. A to je jedna taková zkušenost jako s děsivými situacemi, která mě prostě napadla tady v téhle oblasti. Myslím si, že to souvisí se zdravím, s energií. Co ty si o tom myslíš? Zažil jsi něco podobného? Tak co se týče strachu jako takového, tak moje děsi, bych řekl, mimochodem, pardon, doplním, kolik ti bylo, když se dál tenhle příběh? 8 let zpátky. A bylo to přímo hned po té akupunktuře, po tom elektrickém propojení. Jako hned. A myslíš... Nebylo to od nějakého zážitku. Bylo to jako kdyby, že se spustilo čištění, které jsem asi... Bylo silnější, než jsem... Vládla, nebo já nevím, jak no zvládne, všechno se mu děje. Tebe vyděsilo to čištění samotný, nebo ne, jako pátrala si nějak po strachy. Zdroji toho strachu? Já jsem prostě určitou denní dobu se mi přepl mozek a já jsem byla v děsivé úzkosti z různých stínů. Bez důvodu. Prostě jsem se přepla do úzkosti a strachu. A žila jsem v něm víceméně 3 měsíce. Možná jsem tehdy ještě nebyla úplně v tom, jakož, že bych se dokázala analyzovat. Já jsem prostě byla na smrt vyděšená non-stop. Jo, víceméně během dne, ale obzvlášť od 6 hodin do 9. Večer. Jo. To, že tehdy si nebyla třeba tak vědomá jako dnes, nevylučuje, že ty informace pořád máš, že jo, tak či onak, přes 90, někdo říká 95, 99% té existence jde rovnou do nevědomí, podvědomí. Takže třeba by stačilo se na to zaměřit a třeba by tě to mohlo i teď něčím obohatit. Já to teď vnímám, když o tom mluvíš, že když byl silně oslabený organismus, tak vlastně i ty emoce odpovídaly tomu nízkému, nízkovibračnímu nastavení. Takže pokud jsem... Něco začalo třeba uvolňovat a bylo to zlé, co tam předtím ta nějaké hrůzy byly v nějakých depozitech a začaly se hýbat, začala jsem je vnímat, začala jsem vnímat vlastně
svoji vnitřní hrůzu a přitahovala jsem ji třeba ještě víc. Pro mě to bylo jako kdyby, jo, že třeba nemocný člověk bývá smutnější. A to si možná ty chtěl říct, tvůj zážitek s těmi nějakými duchy, kteří třeba, to můžeš vysvětlit lépe ty, já úplně tomu nerozumím, ale mně přijde, že pokud je nějak naše tělo třeba opravdu oslabené nebo zanesené špatným myšlením, negativními emocemi, tak jednak přitahujeme i zlé myšlenky vlastní, i nepřitahujeme moc jako život, spíš přitahujeme víc a víc bolestí nebo nemocí dalších, kdyby jdeme prostě níž a níž, pokud se nám nepodaří ten směr zvrátit, tak i takhle může dojít, že v nějakých částech těla třeba už není skoro život. A to říkala jedna paní, že v takových třeba buňkách, kde už je vysloveně taková neláska sama k sobě, že ty buňky, protože buňky chtějí přežít, začnou jíst ostatní buňky. To je třeba říkala Těsmuhin, která se dvakrát vylečila z rakoviny pomocí prány, pomocí práce se světlem, a její teorie byla, že prostě rakovina vzniká v místech, kde máme třeba tolik negativity, že tam už není láska, tak ty buňky začnou jíst ostatní, aby přežili. A tou dodávkou lásky, dodávkou prostě světla se to může třeba, v jejím případě se to dvakrát povedlo. Nejen i samozřejmě dala další věci. Moje kamarádka, která se věnuje mimo jiné ezoterice, ale taky psychologii, a dlouho pracovala, možná ještě pracuje, tuším, na lince bezpečí s ohroženými dětmi. Ona mi vysvětlovala, že někdy právě ty energie podpůrné leckdy, třeba pro přežití, aby se člověk jako úplně nezbláznil, i nutné, nebo my můžeme mít pocit, že nutné, že tyhle energie, někdo tomu říká duchové, někdo říká inkarnáti, někdo to nazývá jinak, démoni třeba, ale že je sami pozveme. Tam jsou dva typy těch energií. Rozlišují lidé, kteří se tím na rozdíl ode mě zabývají nějak hlouběji. Ale Kutil Matuš, jo, pro tu orientaci je užitečné tušit, že ty energie se dají rozdělit na dva druhy. Jedna ta energie, nebo jeden typ energie je světelný a druhý je temný. Když to přirovnáme, když to spojíme s nějakým obrazem, takovým šíře známým, řekněme nebe a peklo. V tom smyslu některé ty energie nám pomáhají, chrání nás, posilují nás, vedou nás. Představme si strážného anděla například. Zatímco ty druhé energie nesledují naše zájmy, ale jen své vlastní. Nazvěme je třeba temné energie. No a někdo se upíná, nebo někdo směřuje, soustředí se na to světlo a někdo na tu temnotu. Mně teď se vyrojila taková spojitost Star Wars. Tam je to krásně jako spodobněno, kdy Jedi není to tak jednoduché, ale teď zjednodušme to. Jedi je hodný a ten, jak se jmenují ty druzí, já už to ani nevím.
ti druzí jsou prostě zlí. V finále se ukáže, že ani to není tak jednoznačný. Ale dobře, řekněme dobro a zlo. To je základní rozdělení. Teď problém je, že někdy... Kdybych tomu dodala, potom jestli můžu, já bych to rozdělila trošku jinak. Ale povídej. Tak to rozděl doplně. Já mám k tomu takový obrázek, donesu. Abraham Hicks z knížky Požádej a je ti dáno uvádí takovou tabulku emocí, je jich tady 22 a já si myslím, že úplně stejně, jako máme prostě tolik těch různých emočních stavů, tak můžeme být na mnoha úrovních, že to nemusí být jenom světlo nebo jenom tma. I ty různí duchové entity nebo nějaké myšlenkové formy můžou být prostě nedovyvinuté. Pokud škodí, tak prostě jenom nedošli ještě většího osvícení nebo nepochopili nějaký lepší smysl života, stejně jako někteří lidé jsou více sobečtější, protože třeba ještě nedošli k tomu, že třeba více spolupráce může být i pro ně příjemnější. Takže já bych, a stejně jako i naše tělo může být na různých vibračních úrovních, když jsme úplně šťastní, tak přitahujeme lásku, cítíme se světlejší, ale tady těch emocí a těch škál je opravdu hodně. Začíná to dole. Strach, smutek, deprese, zoufalství, bezmoc. Já dovedu si představit, že dítě, které zažívá prostě nějaké příšerné týrání a cítí se bezmocné, může potom tím svým nastavením a smutkem a strachem dokupy přitahovat i podobné entity. Stejné přitahuje stejné. A pokud ještě zažije nějaké trauma, kdy odejde z těla, protože už to nedává, může se stát, že tam takové energie třeba zůstanou, nebo zbytky jejich, nebo nějaké napojení. Ale je toho tu hodně. Nejistota, žárlivost, nenávist, odplata, zlost. A myslím si, že na jakékoliv úrovni jsme, ať už dlouhodobě nebo dynamicky, můžeme přitahovat svou realitu, která tomu odpovídá, nebo energie, které tomu odpovídají. Takový stav bude našich vnitřních orgánů i našeho prožívaného štěstí. A myslím si, že i mezi těmi zlými prostě jsou jenom nedovyvinuté bytosti. Mezi těmi dobrými taky ti andělé nebo naši průvodci můžou mít různé úrovně. Třeba můj zesnulý otec určitě má jakousi úroveň. Čau, tati. Vědomí anatomy pomáhá, stará se o mě. A třeba úplně jinou úroveň má nějaký strážný anděl, který má větší nadhled. Takže já bych nebrala jenom dualitu, ale jakože to je prostě stupnice, schody do nebe a na každé z těch úrovní je toho mnoho a přitahujeme si to na základě rezonance, nebo jak se to jmenuje, zákon přitažlivosti a s vzájemnou spolupráci se učíme i s těmi bytostmi, ať už vědomně nebo nevědomně, i s různými situacemi, jak jsi to říkal, že je svět odrazem naší mysli. Tak jenom to jsem chtěla, ať to není boj zla s dobrem, ať je to prostě vývoj a růst. Můj záměr byl to záměrně zjednodušit. Nicméně nic není černobílé, takže díky za tohleto doplnění. Já jsem k tomu chtěl říct dvě věci. Jedna je, a ty jsi to zmínila, že někdy už člověk prostě fakt nemůže. A potom může být na takové úrovni zhroucení. Mimochodem, jo, já jsem si to vyzkoušel, ne, že bych chtěl, ale prostě jako dítě jsem v určité momenty viděl sám sebe zvenku. Neboli... To je ten moment, jak si Soničko říkala,
prostě v ten moment už to ta duše nedává. Už ty podmínky okolo jsou tak náročný, tak smutný, tak bolavý, že se stane, že člověk se vidí zvenku. Jde to. A já jako řekl bych, nejsem člověk, který by žil ezoterikou. A to vede k té druhé věci. Protože já jako... Já musím s kocourem ven. OK, můžu pokračovat nebo počkat na tebe? Radši počkám. Tak, vem kocoura ven. Zde. Výborně. A ta druhá věc, kterou jsem měl na jazyku, je ta, že já jsem velmi nebo poměrně hodně racionálně založený člověk. A teď s přihlédnutím k tomu, já beru třeba ezoteriku nebo různé formy alternativních terapií, jestli je to třeba regresní terapie, nebo kraniosakrální terapie, které využívám pravidelně a patří k pilířům mé sebeléčby, sebeterapie, mého rozvoje, nebo je tam mnoho jiných, třeba ty karty. Někdo se podívá do křišťálové koule. Proč to rozdělovat? Racionalista jako já s dostatečně otevřenou myslí nepotřebuje se pídit po tom, jestli je to pravda, nebo jestli má někdo nadpřirozené schopnosti, třeba kartářka, nebo Ježíšmarja, nevím kdo, astrolog, nebo ten regresní terapeut, nebo ten hypnotizér, což avizuju je oblast, se kterou nemám zkušenosti. Nicméně ty věci, o kterých jsem mluvil, jsou vědomé. Tam nedochází k žádné ztrátě vědomí. To znamená, já využívám těchhletěch ezotericky vypadajících obrazů jako jen zdroj pochopení sebe sama. To znamená, třeba když jsem byl na regresní terapii a tam se objevily nějaké obrazy, tak mě to pomohlo pochopit část sama sebe. Stejně tak, když jsem takzvaně odváděl duši inkarnáta, to se dá udělat nějakou formou takzvaného exorcismu nebo třeba vnitřním dialogem. Tak jsem to udělal já. Já jsem měl pocity a kolem mě se děly náhodou takzvaně věci, které bych nikdy vědomě nechtěl. No, ale přesto se děli a dokonce ti lidi mi potom říkali, jako už to nedělej. Jako, jo, já jsem fyzicky ani nebyl. A oni řekli, to je tvoje energie. Jako, jo, a protože je to mimo jiné ohrožovalo na zdraví nebo nedej bože na životě, tak já jsem se zaměřil dovnitř a pátral potom, jaká to je energie, i kdyby to byla jenom nějaká moje součást. Protože když jsem se na tu energii, jak to řekla Sonička, jo, to můžou být myšlenkové vzorce, třeba nějaké nevědomé, nějaké vyplývající třeba z traumatických situací, jo, když ty energie konfrontuju, pochopím případně a zjistím, o co jim jde vlastně, no tak potom jako se najednou stalo, že ta energie mě opustila. Někdo by řekl,
odvedl si inkarnáta. Někdo by řekl, přivtělená duše mohla od tebe odejít. To je mnoho, mnoho názvů, ale jako pojďme nelpět na těch názvech. Pro mě jako člověka, už tehdy se zabývajícího osobním rozvojem, nějakým seberůstem bych řekl, bylo důležité jen to, že já jsem mohl se posunout dál. A to znamenalo podívat se na to, co cítím, protože upřímně, a to je hodně důležitý princip, cokoliv cítím, je legitimní. A jestli na to někdo má nějakou tabulku, nebo mě chce zavírat do bohnic, to je jako venkoncem jeho problém, sorry. Mně jde o to, že můj příběh vypadá nějak, já ho žiju nejlíp, jak umím, a pakliže tedy nejsem nebezpečný sobě a ostatním, obzvláště obě tyhle ty dvě věci, tak co je komu do toho? A je to můj příběh a já toho hodně můžu vyřešit sám. Že si někdo neumí takový příběhy představit, a nebo nedej bože má potřebu mě za to soudit, že něco cítím, no tak jako není dostatečně otevřený, nebo dostatečně citlivý, nebo dostatečně rozvinutý, nebo libovolný důvod. Ale teď přece jako ten rozdíl nás navzájem neohrožuje. Tak proč z toho dělat nějakou vědu? Nemluvě o tom, je to zase jenom o názvech. Někdo řekne ezoterika, Matuš řekne osobní rozvoj. A v finále mluvíme o tom samém. Když navážu to, jak jsem začala, že jsem prostě měla období obrovského nepojmenovatelného strachu, který souvisel třeba s mým zdravím. Ty jsi měl prostě zážitky, které se ti nelíbily a připadalo ti, že pochází trochu odinut, anebo mohly prostě pocházet odkudkoliv. Ale třeba dojde k období, kdy člověk začne prožívat něco, co ho děsí, nebo co se mu nelíbí. Jak bys teda doporučil? Ty jsi říkal, já nemám ráda slovo exorcismus, mně to připadá jako horor. jaká byla ta tvoje cesta komunikace, odvedení té duše nebo prostě odpojení od toho vlivu, třeba pokud byl vnější? Jak by měl člověk, který je třeba vyděšený z nějakých podivných věcí, které dříve ve svém životě neznal, ať už k tomu došlo jakkoliv, že měl prostě období deprese, nebo začal zkoušet drogy, nebo byl v nepříjemném prostředí, kde byli lidé s negativní energií a třeba je citlivější. Jak si má pomoct člověk, který je vyděšený a zdá se mu, že něco se děje jinak? Protože strach je to nejhorší. Když máme strach, tak to jenom zhoršíme. Mně se vyplatil vlastně jeden postup ve všech situacích. A už jsem to i několikrát tady zmiňoval. První je přijmout, že to tak je. Neboli oprostit se od strachu, že jsem divnej. Prostě něco se mi děje. OK, přijímám to. Neschovávám se, neutíkám, nepotlačuju to, nejdu se opít, abych zapomněl třeba. Prostě přijímám to. Takže když mám strach, když jsme lidi, jako to je poměrně takový běžný, jako málo kdo nemá strach a většinou ti, kteří nemají strach, tak jsou potom zase ostatními označovány za psychopaty nebo sociopaty a podobně. Jo? Ani to není a priori zlé být psychopat nebo sociopat. Jde o to, jak to vnímá ta veřejnost. Ale každopádně na mém příběhu
jakoby to nic nezmění, jo? Názor kohokoliv jiného, nezlobte se na mě, je vedlejší. Hlavní je můj názor. To znamená, přijmu, že mám příklad mostrach. Druhá fáze, druhý krok je zjistit z čeho. To můžu minimálně dvěma způsoby. Já můžu pátrat aktivně v sobě, zaměřit se do sebe a jakoby zkoušet najít název pro to, z čeho mám strach. Nebo za, jakoby v tom druhá možnost, v tom druhém kroku, já se můžu toho strachu i zeptat. To využívám. Třeba mě bolela noha, jo, procházel jsem nějakou krizí spojené s roztroušenou sklerózou. A já jsem se opravdu ptal nohy, co bych jako mohl dělat, aby mě nemusela tolik bolet, jo. Neříkám, že noha otevřela pusu a artikulovaně mi odpověděla. Ale každopádně tam je intuitivní vnímání, jo. To znamená, já položím, formuluju tu otázku a třeba se něco vrátí zpátky. A znova, je mi úplně jedno, odkud to je. Je mi úplně jedno, jestli moje noha si žije vlastním životem, protože já jako nemám důvod věřit, že by nás tady bylo, já nevím, 7, nebo já nevím, 1000, nebo miliarda, kolik je mých buněk, jo. Jde jenom o to, a vracíme se k tomu pojmenování a osobnímu rozvoji, jde jenom o to, abych já dostal tu inspiraci, se kterou dál můžu pracovat. A stejně tak, já se můžu zeptat toho strachu. To znamená, co je tvůj zájem, milý strachu? Je to, že jsi teď tady, ačkoliv se mi to nelíbí, to asi má nějaký důvod. Jaký je důvod, že tady teď se mnou jsi? Co je tvůj zájem, co je tvůj záměr, o co ti jde, jako, tak lidsky, lidově řečeno. No a třeba přijde nějaká informace. Tam nejde o to zjevně, pardon, mě tady zvoní budík, který mám každý den, abych poděkoval za to, co se mi dneska povedlo. To je dobrá praxe, někdo mi to poradil. A to je jiný příběh. Takže nejde o to, abych vedl plnohodnotný rozhovor typu, když teď mluvím se Soničkou, abych takový rozhovor vedl se strachem. Jenomže jde o ten obraz, jde o tu jen informaci, která mě nějak může pomoct posunout dál. No a vědět, že to jde, to jsem taky zmiňoval, že je možné určitě se dostat přes cokoliv, co mě v životě potká. Soníčka už to říkala taky. Potkávají mě jenom věci, na které jsem připravený. To znamená, v danou chvíli mám všechny, veškeré informace a zkušenosti pro to, abych se mohl posunout dál. Zní to rozumně, Soníčko, co myslíš? Jo, a mě to připomnělo jednu vedenou meditaci, kterou jsem si jednu dobu dělala mnohokrát denně a moc se mi líbila. A jmenuje se to práce s podosobnostmi. Člověk si představí, že je na nějaké příjemné louce, uvolněný a tak dále, takové to klasické příjemný start. A představí si sám sebe jako své vyšší já, jako své moudré, stabilní, klidné, láskyplné já. A pozve si třeba tu novu, ten strach, ten děs. Jo, a to jsem se naučila teprve před 4 lety, tehdy jsem to nevěděla. A může přijít jako nějaká postavička, nebo jenom jako pocit,
nebo jako informace. A tak, jak jsi říkal, jenom prostě to člověk vnímá. A v té meditaci bylo třeba zkuste zjistit, je to muž, žena, kolik má roku, co má na sobě. Jako kdyby čím více věnujeme pozornosti tomu, můžeme třeba získat doplňkové informace. A já jsem u té příležitosti měla velice jako zajímavé obrazy, že jsem měla takové postavičky, které třeba měly obrovské vyděšené oči, tenounky, dlouho a tanský krk a pořád se dívaly třeba do boku, tak jsem věděla, že je ta postavička vyděšená a nechce něco vidět, jako kdyby mně se zjevovaly takové velice, velice symbolické, nebo nějaká příšera v hábitu se sekerou, jo, tak to byl nějaká touha něco prostě zabít nebo se pomstit. A i to mi pomáhalo, když to mělo jako vizuální formu, nebo prostě při ty vizuální věmy, moje fantazie mi pomáhala rozkryťovat ty informace tady tím. A taky tam byla fáze, že jsem se ptala, čím mi pomáháš, co je tvým záměrem. Protože všechny tyto strachy, všechny tyto podosobnosti toho našeho pestrého podvědomí, které někdo nazval jako les plný stromů různé velikosti, různého stáří, různého vývoje, tak já jsem se prostě té podosobnosti, té postavičky ptala, v čem mi pomáháš, protože pokud ta postavička před něčím utíkala, pravděpodobně to bylo pro mě nejvyšší dobro podle jejího názoru, tak jsem si zkoušela trošičku s tím povídat. Ale mně osobně se nejvíc líbila finální fáze, kdy jsme spolu odletěli na nějakou krásnou horu, tam přišel nádherný světelný mistr, řekl mi, Soni, posaď se, a sám s tou osobností pracoval. Ona se mi měnila před očima v záplavě světla, jak kdyby 50 reflektorů na ní zářilo, a potom jsem ji vlastně přijala zpátky do sebe, protože byla většinou velká, tak jsem jako mezi krok změnila v nějaký symbol a tím jsme se zase spolu integrovali, ale ona byla díky tomu světlu, díky pomocí toho mistra vlastně se dovyvinula. Ona pochopila, jak má se mnou spolupracovat, jak mi může lépe pomáhat. A jednu dobu to byla velice oblíbená moje meditace. Teď už mě to až tak nebaví, teď to mám rychlejší, že než půl hodiny trávit těmito jednotlivými kroky, tak už mi ty informace přicházejí rychleji, ale opravdu možná i 2,5 roku jsem to velice ráda dělala i takto. Až mi došla úplně fantazie, už jsem radši věděla výsledek rychleji, než si pořád po těch krocích s těmi postavičkami pomáhat, odpovídat. Ale bylo to moc pěkné, můžu to taky doporučit. Třeba to někomu taky bude příjemné zavolat si vyšší síly, anděla, nebo prostě jenom boží lásku. No a ty pro ty přízemnější, nebo jiným názvem racionalističtěji, racionálněji založené. Tak třeba stačí jenom světlo tvého vlastního uvědomění. A ještě přízemněji můžeme jít. Dá se říct, že je to jenom hra s myšlenkami. Někdo tomu chce přiřadit obraz, někdo ten obraz vidí. A někdo ne, někoho děsí třeba varianta, vůbec možnost, že by nějaké obrazy viděl. A teď by řešil, jako odkud ty obrazy jsou a jestli mě pomáhají nebo mě ohrožují. No bla, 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 to není důležitý. Libovolnou cestou se posunu vpřed, já jsem názoru, tak je to k dobru. Podle mě není důležité kudy, ale kam. A připomněla si mi ještě jednu věc a zazněla to otázka už dříve. A to totiž je, jakou formou to loučení s těmi energiemi nebo
bytostmi nebo duchy nebo démony, třeba v mém případě, probíhalo. A zajímavý mi to připadá z toho důvodu, že existují filmy jako Poltergeist. Nikdy jsem ho přesně neviděl, ale mám představu, že to jako není moc hezká podívaná, jo? Že je tam hodně strachu a vymítači ďáblů a já nevím kde čeho. Nespochybňuju i tuhle podobu. To asi může mít, když těm energiím se jako nechce odejít, ale to není můj příběh. Můj příběh je, že všechny ty interakce, věřím, opravdu teď přemýšlím, všechny proběhly v klidu, v rozhovoru, mírumilovně, dialogem. Protože když já vím, že mě neohrožují, tak proč bych se jich bál? Proč bych na ně preventivně měl tlačit, aby co? Jo, cítíme tam, jako kolik je tam omylů a mlhy, a to je vlastně poenta tohohle, toho dílu. Ta mlha naprosto není potřebná, prostě vědomí, existence je neuvěřitelně bohatá a může obsahovat neuvěřitelné věci. A to, že si o tom lidi nepovídají, ještě neznamená, že potom jako mě hrabe, nebo vám hrabe, nebo soníčce, nebo že dáma promine, že jo. Poenta je, že je to jenom součást života a součást vývoje a dá se to uchopit velmi racionálně, velmi rozumně. Já bych tomu jenom dodala, když si vzpomenu na svoje ty veliké strachy, že ty si říkala, že to probíhá v klidu a dialogem. Když jsem vyděšená, tak rozhodně žádný klid a dialog se nekoná, ale to, co mě třeba uklidňovalo, bylo, že jsem si vzpomněla, že já jsem tvůrce, že já jsem prostě stvořila svou realitu a já jsem tady pán. A veškeré ty ostatní energie prostě nejsou. Já mám svoje tělo, které má prostě elektromagnetické vlastnosti, já jsem schopna generovat velké pole, moje duše je prostě kousek boží lásky, pokud to všechno si vzpomenu, kým jsem, pokud to všechno aktivuji, tak já jsem ten, kdo řídí svoji videohru. A z této pozice to mě vždycky uklidnilo, jsem si řekla nějakou větu, já jsem, který jsem, abych si vzpomněla na svůj božský původ třeba, nebo a já se po té větě cítím dobře, že když si vzpomenu, že já jsem ten, kdo tady prostě vládne své realitě, tak to mi přineslo klid. A potom z toho klidu jsem byla schopna třeba i toho dialogu nebo těch proměn. Ale jako dostat se do toho klidu, v tom děsu, tak třeba mi pomohlo tady to. Dvě věci jsem k tomu měl. Moje odpověď na strach, protože ho znám a je to aktuální téma, nebo teď dění v mém životě prostě nahrávalo konfrontacím se strachy. Pro mě je přijetí, že zažívám jen to, co mě rozvíjí. A neboli můj život, i kdyby měl vést přes nějaký propad, což už se stalo mnohokrát, nebo přes nějakou bolest, což se taky stalo, je dokonalý tak, jak je, protože ve finále rozvine mě to tak, či onak. Já si poradím limitně se vším, říká moje zkušenost. A druhá věc, velmi důležitá, strach je venkoncem iracionální. Protože se bojíme vždycky toho, co neexistuje. Bojíme se představy nějaké hrozby. Je to lidské, jenom to není moc produktivní. A je právě super, myslím i Marcus Aurelius, můj oblíbený,
píše o tom, že já v jakékoliv situaci, byť sebevíc stresující nebo ohrožující nebo jiné, neklidné nějak, se můžu obrátit do svého nitra. A já si rád představuju takový bod uprostřed mojí hlavy zhruba, kde je klid, bezpečí, pořádek, mír. A já mám prostor. Já se můžu nadechnout, získat nadhled a podívat se na to, co se to vlastně kolem mě děje, případně co mě stresuje, čeho se bojím. Proto je ten nadhled, je to, co umožňuje pracovat s čímkoliv, co kolem mě je. Když mě to třeba děsí, nebo štve, nebo já nevím, ježišmarja, takových pocitů. Jo, takže, a je to jenom trénink, je to jenom, jestli to, co říkáš ty, Soníčko, nebo milion jiných jako možností, vždycky mají tu pointu toho uklidnění a toho získání toho nadhledu, aby se člověk mohl pohnout dál. Ten dnešní díl moc líbil. Mně taky. Tak se těším na další. Ten bude zas úplně o něčím jiném, než jsme si naplánovali. Nejlepší je neplánovat, ale platí jako vždy, že velmi děkujeme za vaši zpětnou vazbu, za vaše náměty, že bychom neuměli něco vymyslet pokaždé a spíš máme problém to natáčet postupně, protože těch nápadů, té inspirace je tolik, ale poenta je, že vy sami můžete tvořit průběh našeho podcastu a my jsme na to vděční a těšíme se na to. A ještě jednou děkuju, že jste se na nás podívali až do této chvíle a přeju vám krásné vědomé dny a mnoho zdraví a spokojenosti. Já se připojuju. Hezký večer vám všem i tobě, Matuši. I tobě, Soníčko.